Dobrý den, zdravím vás u dalšího videa. Dnešní video se bude věnovat 3D malování. 3D malování je součástí Windowsu necelý 2 roky a postupně nahradí malování obecně. Takže podíváme se, v čem je lepší. Spustím tedy program. Tak. Tady hnedka je vidět, že se v tom dá dělat opravdu i složité věci. Na druhou stranu nutno říct, že řada těch 3D modelů, které tady najdete, nejsou dělaný v tomhle programu. Jsou tam vlastně jenom importovaný a dají se použít. Celá ta filozofie je taková, že vy si uděláte 3D model, můžete si ho vytisknout, nebo si uděláte 3D model a můžete si ho použít třeba v PowerPointu. Stejně tak si můžete modely stáhnout, je jich tam spousta, ale k tomu se ještě dostaneme. Teďka řekněme, že mám normální plátno, které vypadá jako malování. Ano, je to vlastně 2D režim. Já, když bych si chtěl přepnout do 3D režimu, tak je tady takový tlačítko. Je to celkem důležitý tlačítko, který občas budete muset stačit. Teďka v tom 2D režimu nemusíte dělat v podstatě nic. Mám nějaký plátno, to plátno, kdybych měl změnit rozměr, tak si kliknu na ikonu plátno, tady si můžu změnit rozměry, třeba i poměry. Tady je možnost vypnout a zapnout plátno, to má smysl spíš, když potom budete dělat něco ve 3D. Otočit plátno, překlopit, zvětšit obrázek celkově, nebo zvětšit jenom plátno, to si tady můžete potom všechno zaškrtnout. Já si tady zvolím tady ty zástupce na štětce. Tady vpravo jsou několik štětců. S těmi štětci samozřejmě si můžete vydovádět, změnit si barvu. Tohle to stejně tak už obsahovala ta verze malování, která je součástí Windowsu stále. Doporučuji pro tohleto malování samozřejmě nějaký tablet nebo pero, pokud máte dotykový displej. Já tady si dneska použiju takový jednoduchý tablet, který se dá koupit zhruba za 1500, ale tu práci nám udělá. Nebudu se tady věnovat teďka malování ve 2D, protože to je celkem věc známá, ale podíváme se na tu část ve 3D. Tady guma, můžu si vygumovat, co jsem si namaloval. Velikost. Tak, a můžu mít prázdný. Tak. V videoobrazce ještě bych mohl změnit stejně podobný, jako byly normálně v malování. 3D obrazce tady na pravé straně už mají objekty trojrozměrný. Nutno říct, že může se tohleto rozložení lišit podle toho, jakou budete mít aktuálně verzi aktualizace Windows. Předtím třeba tyhle ty objekty byly dole a teď jsou třeba tady nahoře. Vás by teďka zajímalo tlačítko získat více modelů. Tady opravdu není problém si stáhnout stovky hezkých i amatérských objektů. Funguje to na principu, že ten člověk, když něco vytvoří, tak to tam může nahrát, takže opravdu tady nejde ty kvalitní modely, ale i řekněme hodně amatérský nebo nějaký spíš takový pokusy. Dá se to tady třídit i podle člověka, který vytvořil, takže vy, když vytvoříte nějaký objekt, tak se tam vlastně přihlásíte a pod vaším jménem nebo přezdívkou tam ty objekty budou uloženy. Tak, já se vrátím semka na ty základní tvary. Teďka malinko k té filozofii, jak to funguje. Já si udělám kostku a ta kostka zdánlivě je placatá, dokud se nepřepnu do 3D režimu. V tomto 3D režimu si teďka řeknete, no dobrý, takže já si to tady můžu udělat vyšší, širší, můžu si to natáčet, můžu si to natáčet tím způsobem, natáčet ještě zpět, a ty si řeknete, jak změním tloušťku. No tak věc je jednoduchá, i když možná to budete chvíli o tom přemýšlet, musíte si celý ten objekt změnit úhel pohledu a teďka se vlastně změnil i ty osy, které vlastně můžu teďka měnit tu výšku nebo šířku.
Takže pokud si řekněme, že si tady uděláte kostku, si tady placatou, takže ještě jednou vezmu si 3D objekt, si tady třeba kostku ještě jednou, kostka dobrý, ale teď si řeknete, jak bude být do hloubky, no tak si musíte teďka pravou myší otočit a teď si můžete tady s tím vybovat, jak to bude hluboký. Může se vám totiž stát, že budete ve 2D zobrazení, tady si namalujete čtverec a teď si řeknete super vytvořit 3D, ale když dáte tady vytvořit 3D, tak ten obrázek je dvojrozměrný a neuděláte ho trojrozměrný, protože je zkrátka dvojrozměrný. Takže 2D objekty, z nich neuděláte 3D objekty, potřebujete si vybrat tady 3D obrazce a vložit si ho tady. Tak, vybrat. Není problém, potom samozřejmě si ho nějak natáčet. A pak je tady taková zvláštní ikona, která ho posune dopředu a dozadu. Tady je to pozadí, který jsme, nebo to plátno, který tady ustalo, to se tady dá právě vypnout, takže pokud si dáte zase plátno a dáte si plátno vypnout, tak teďka zmizelo. Trošku to zhorší orientaci, protože teďka vlastně nevíte, kde je vlastně nějaká si ta rovina, ale může být spousta důvodů, proč tam chtít nebudete. Tak, kostku posunu si dopředu před to plátno a je to v pořádku. Tak, objektu můžete samozřejmě vybrat i více a pak s něma pohybovat dohromady, třeba i zmenšovat a zvětšovat, natáčet. Zajímavá věc, co tady nefunguje, vy když tady máte ty objekty, tak na ty objekty můžete malovat těmahle právě těma štětcema. Takže pokud si řeknete, že máte tady kostku a když si řeknete, no, tak já tu kostku tady budu chtít počmárat, tak je právě počmárat gumu, takže gumu by to samozřejmě nešlo, tak ji můžete klidně počmárat. Vezmu si spray, který tady působí hezky, vezmu si žlutou barvu a můžu si tu kostku tím sprejem nasprejovat tak, jak se mi bude líbit. Tak, stejně tak si můžete vzít tušku a případně, když budete mít právě nějaký ten tablet, tak klidně si to napsat třeba i nápisy. Štětec samozřejmě funguje zase trošku jinak. Jak moc má krýt ten štětec, jak má být široký a můžeme si tady udělat pro změnu štětce na kousek červený barvy. Guma vám to všechno vygumuje a bude ta kostka mít tu původní barvu. Tak. Vyberu si kostku, objekty můžeme kopírovat, vkládat, takže mám teďka dvě kostky. Můžeme je i otáčet horizontálně a vertikálně a můžeme i tímto způsobem otáčet. Pokud hledáte nějaké zarovnání, zarovnání tady aktuálně nenajdete. Je možné, že v nějaké další verzi zarovnání existovat bude, takže byste si ty objekty mohli hezky zarovnat, případně třeba si mezi nimi udělat stejné mezery, ale to tady aktuálně nejde. Berme to tak, ale že to je program, který je jednoduchý, zdarma, v součástí Windows respektive, a na nějaké tyhle ty věci se určitě bude hodit. Jako můžete používat jenom 2D malování a to 3D úplně ignorovat. Tak, já si zase vyberu všechny objekty a delete mi normálně vymažu. Přepnu se do 2D, dám si 3D obrazce a pozdím si sem panáčka. Je tady totiž model panáčka. Je takovej, samozřejmě animovaný, není dokonalej, takový avatar, který znáte třeba z Xboxu. A to avatara samozřejmě si můžete samozřejmě vybarovat, takže pokud byste si řekli, že tomu avatarovi uděláte modrý triko, tak si dáte modrou, třeba spray a můžete mu to tady takhle nastříkat. Ten avatar je braný jako jeden objekt dohromady, tudíž když ho na ní budete používat barvu, tak nerozlišíte, že tady končí kalhoty a tady končí ruka. A opravdu to funguje, takže sprayujete jenom z jedné strany, když si toho panáčka potom dočíte, tak uvidíte na 3D zobrazení. Uvidíte, že samozřejmě je nasprejovaný asi vypnu plátno. Takže dáme plátno vypnout. 3D zobrazení. Teď s ním můžeme zase otáčet a musel byste si ho natřít
čímkoliv budete chtít, jestli štětcem nebo sprejem z druhé strany. Tak. To působí třeba hezky, ale zajímavá věc, která je tady ještě lepší, jsou nálepky. Já to panáčka udělám ještě, řekněme, růžový obličej, aby to bylo takový víc viditelný. Když jsem si dám molet naplno. Tak. Chce to trochu cviku, pokud používáte 3D programy poprvé, tak vám třeba to samozřejmost toho otáčení, přibližování kolečkem hned jasná nebude, ale to se naučíte rychle. Takže jsou tady nálepky, v nálepkách jsou tady jakýsi jednoduchý věci, moc jich tady není, nicméně si řeknete, no tak já mu tady chci nalepit oko, tak mu tam opravdu můžete nalepit oko. Oko, paráda. Když to vypadá lépe, samolepku si můžu otočit. A pod vrzením nalepíme oko. Tady tak samozřejmě můžete si nalepit oko i na druhou stranu. A i nějaký výraz tváře. Mohli byste mu nabarvit vlasy a tak dále. Nicméně tady další hezká věc. Jsou tady nějaké textury, takže pokud byste použili nějakou texturu, tak vidíte, že mu to semka připlácne třeba v obrázek ty vegetace. Ale dá se tady udělat, že si můžete přidat vlastní. Tak mimochodem tohleto jsem si připravil svoji fotku. A teďka ji semka zkusím neuměle připlácnout. Můžu se podívat, jak to zhruba bude vypadat. Nečekejte žádnou fotorealistickou grafiku, i když tohleto fotorealistický je, ale ten panáček bude pořád takový komiksový. Nicméně, vložil jsem semka ten svůj obličej, je to možná směšný, ale berme to tak jako komiksově. A já si to zkusím dobarvit, vezmu si tady spray, nastavím si nějakou, když tě může být, nebo tady spray. Tloušťku si dám takovou nějakou menší a teď si řeknu barvu vlastní, dám si kapátko a vyberu si tady třeba z té tváře tuto barvu, kterou pak můžu aplikovat na zbytek té hlavy. Když si samozřejmě použít jiný nástroj, tak si použijete něco jiného než já, třeba teďka spray. Teď jim ukázat použití tady těch vlastních textur. Můžete si udělat třeba nevím, televizi a tu televizi si dát opravdu nějaký skutečný obraz nějakého televizního pořadu. Tak. Je to samozřejmě trošičku vtipné, trochu hodně, ale to nejrychlejší možnost, jak si udělat, řekněme, svůj 3D model. Těch panáčků tam můžete vložit víc, každý mu dát jiný ten obličej a můžete mít skupinu vašich třeba kamarádů. Já teďka si tady vezmu spray, dám si tady třeba modrý triko. Dám si modrý triko ten spray. Má samozřejmě tu nevýhodu, že nemá ostrý okraj, tudíž na ten spray je dobrý na tyhle ty okraje použít radši nějakou tužku. Tak já si dám tady tu vrtu a tady vidíte, že teď to udělá opravdu, řekněme, ostrý přechod. Zase neříkám, že bude dokonalý, přeci jenom je to program, ve kterým sice jde udělat hodně, ale všechno je to uměrný času. To je asi dobrý zmínit, že pokud chcete mít výsledky perfektní, bude vás to čas stát ten čas. Teď si udělám tady ještě šedý kaloty. Může být a spray a tím sprayem si nastříkám i ten zbytek.
Můžeme sprint zvětšit. Aby se týkal o ty nastříkávě rychleji. Tak, tady vidíte, že jsou pořád zbytky ty červený. Takže dáme si tady zase modrou. Já si dám tady spray, možná trochu zmenším velikost toho spraye. Teď jsem postříkal trochu krev, takže ještě uděláme menší ten spray. Štuka. Štuka. Řekneme tímto způsobem. Tak, je to o ty pečlivosti. Já to teďka nebudu úplně přehánět. Ještě tady trošku přemažeme ty ruce. Zkusím štětec. Vlastní vezmu si tady z krku takovou pleťovou barvu, abych to měl stejný. Ruka. Ruka. Je to jeden objekt a proto se mi to tady přebarvuje i třeba na ty kalhoty. Jinak to funguje tak, že když tam dáte třeba kostku, což je dobře udělaný, a teď tady budu chtít zbarvit tu kostku, tak, jo, takže tady nějakou černou, tak barvím tu kostku a i když přetahu na toho panáčka zatím, tak se vlastně barví ta kostka, protože je to jiný objekt. Kostku zase můžeme vymazat. Tak, a panáčka tady zkusíme rychle udělat. Když se vezmeme štětec, šedou, tak, značíme tlouštku. Vezmeme tady s tupetivou barvou kapátkem. Když to vynatočíte, tak vám to nebude zasahovat na ty kaloty. No a pak tady vidíte, že jsou pořád ještě červený pruh, takže moje chybka. Kdybyste použili kyblík, tak ten kyblík toho panáčka udělá celý ušedí udělá špatně. Takže tohle tady zrovna použít moc nemůžeme. Takže šedá. Natočím to tak, aby... Tak ještě mám ty ruce, natočit, abych si nekreslil vzadu. Kapátko, ikon, ruka, jelá ruka, natočíme to. Tak ještě trošku dovolím. Tak řekněme, že mám panáčka, hotovýho. Kdybych chtěl, tak můžu dát třeba na triko nějaký nápis. Úplně jednodušší, zase nálepka. A buď bych použil nějakou nálepku, která tady je. Zvrdil bych, nebo si můžu nějakou nálepku vložit. Zase, když ta nálepka bude mít formát PNG s průhledným pozadím, tak si ho ten nápis můžete vložit tak, aby třeba teďka vidíte, má průhledný pozadí. Tak. No a vytvořili jsme panáčka, který vlastně má texturu obličeje a naučili jsme se tady vlastně udělat barvení tohohle panáčka. Taky jsme si řekli, jak vlastně ty objekty můžeme editovat, že ho tam vlastně vložíte a když ten obrázek chcete, nebo ten objekt chcete změnit jeho poměr, tak tady ho sice můžete měnit, ale pokud chcete tloušťku, tak si ho musíte natočit na bok a tím pádem si ho potom třeba udělat tamhle tenkej. Tak. A v dalším videu si zkusíme vytvořit nějaký složitější model, který vlastně bude z více objektů a budeme je dávat, se skupovat dohromady a i tu texturu si tam dáme znovu. Takže tohle to bylo malování a doufám, že vám to k něčemu bylo. Mějte se hezky a naschledanou.